Zveme vás na jedinečnou procházku do minulosti. Víte, že prachovskými skalami kdysi prošel císař pán? Vydejte se s námi na procházku, kterou jsme nazvali Kudy prošel císař pán. Půjdeme s průvodcem po stopách rakouského císaře Františka I. Císař měl pracovní jednání v Jičíně a zvolil se právě tak jako vy pro příjemné využití svého volného času výlet do prachovských skal. Nebudeme se ale věnovat pouze tomuto císaři. Budeme si cestou povídat o událostech souvisejících s prachovskými skalami od druhohor až po současnost. Seznámíte se s přírodními zajímavostmi, o kterých jste možná dosud nevěděli, příběhy, které se tu odehrály, a také nejnovějšími informacemi třeba o rytinách v prachovských skalách. Naše cesta bude procházet i místy, kde se v roce 1866 odehrály boje prusko-rakouské války. Kromě procházky nádhernou přírodou a zajímavého vyprávění se můžete těšit i na vojáky z tradičních historických jednotek, kteří přijedou v uniformách z období, o kterých si budeme povídat, a budou nás celou cestu doprovázet. Co nás tedy čeká? Trasa je dlouhá přibližně 2,5 km. Sejdeme se v sobotu 15. srpna u Muzea přírody Český ráj.